Dobrý. Nyní vás vítá sbor základní umělecké školy Teplice. Je to velký slovo sbor, ale to jsou pouze děti, které učí zpívat solově, takže jich tolik, kolik je. A opět, prosím, promiňte změnu programu, jako první zazní Prosinec, Zdeňka Svěráka, Jaroslava Uhlíče, jako druhé Vánoční zamyšlení a jako třetí Krásný svát.